Vádí sen. Já jsem Pepp, tohle kot. A moje mama. A tohle je můj banánový narozeninový dort. Prasátko Pepina. Haval sohávo nyně zraneum. Je nyně zran jedně ráno. Dnes mám hyny nězoran, dávej mám hyny nězoran. Budu mít kouzla. A tatínek bude předvádět oslavu. Rychle jdeme vzbudit maminku a tatínka. Maminka s tatínkem stále ještě tvrdě. Dobře. Kolik je hodin? Pozdě. Vždyť je 5 hodin ráno. Bílý den. Dobře, tak tedy začneme slavit. Pozdě. Maminka a maminka mají pro Pepu dárek. Pepu hodně Pepy. Co to je? Šaty na panenku. Tedy je oblékne všem. Věděl jsem, že tedy je. Tedy je holka. Ne. Nemáš za a nemáš zač. Ušpiň si je. Pepy? Kamarádi jsou tady. Sláva! Přišli kamarádi. Hodně Pepy. Tatínek se chystá předvést a zvuká se. Pepy, nezapomeň, že máš říct Harce, hambo, má výjuvat sněž mévu náma i mať. Dámy a pánové, tohle je kladný nezvuk. Páni. Mladá dámo, jméno? Hátná Zuzekštěva. Dobře, Zuzek. Máme tady 3 míčky. Modrý, žlutý a červený. Dobře. Až budu otočený zády. Míchaj mě. Dobře. Oh my god. Ano. Abrakadabra. Vybrala sis žlutý. Ne. Abrakadabra. Žlutý. Ne. Abrakadabra. Žlutý. Ano, červený. Hurá! Kouzlo, vyjmenoval z barvy. Chtěli byste další kouzla? Zavřete oči, nedívejte se, řekněte prděl, prděl, řekněte prděl, řekněte kouzelná slůvka, prděl, prděl, otevřete oči. Hurá, můj banán. Koukni si svíčky, Pepy.